ten muž. Vyšetrovacie spôsoby komisára Rica. Chci vědět, kdo zatím je a kdo to organizuje. Menia pomery zločincov v Neapole. Klupáči, z tohohle místa živý neodejdeš. Teóriu jeho pravej ruky. Tohle je moje zbraň. Si zapamätáte navždy. Ty máš tvrdší ránu než Muhammad Ali. Policajt Drábom. Dnes o 20:45 na Pluske.